vypadají přípravy, naše přípravy na jízdu, a takhle vypadá po těžce strávené noci. Evidentně tady někdo měl technoparty. A z dálky se ozývají zvuky bojiště. Se nechtěl z kopce, tak teď zbývá na mě vyjet ten kopec zase nahoru. Hrány říkají, že i pary za něj, teď jdeme přesně do kopce, proti kterým už střílej. Víme, že si nás všimnou. Bordel. Ale říkaj, šel dreš. Tak to nebyl úplně ideální průběh, jak se to zkusíme znovu. To vypadá povědomě. Yep. Carnage. Zkusíme po třetí.
rychlý sobotní masakr. Ale je to pěkně. Voda, jo, tak. Fuck that.